Ahoj, ahoj, ahoj. Tady Marčelino, zdravím vás u dnešního dalšího streamečku. Ahoj, ahoj. Tady Marčelino, zdravím vás u dnešního dalšího. Dneska si ho dáme dopoledne i večer. Prostě mám chuť si zahrát a dost mě zajímá, jak James bude pokračovat v průchodu a hledání své mrtvé ženy v Silent Hillu. Jsem takový vyspaný, takže prostě si dáme zase tak 2 hoďky, než vyrazím do práce. A po práci se tady zase můžeme potkat. Takže přeju všem krásný čtvrteční dopoledne. A já to nebudu prodlužovat. Ještě jsem se nedíval z okna, jestli napadl sníh, anebo to roztálo, anebo je tam zima, anebo teplo, takže nemám vůbec představu. A ani se nechci radši dívat. Takže, Jamesy, jdeme za tebou. Jsme skoro mrtví. Jamesy, co jsi dělal? Jak je to možné? A malý moment. Jo, už to s náma komunikuje. Jak hrdě nosí tu brokovnici. To nemá chybu. Policejní pouta, dobrý zámek na kolo, to by vám nikdo neukradl.
Ahoj, Dizzy, přeju ti krásný čtvrteční dopoledne. Savana Hockná. Tak mě vždycky zdravil jeden kamarád. Jaké máš doma počasí? Včera večer, jak jsem měl dom, tak bylo všecko namrzlé, klouzalo to, no prostě wow, krásný zimní večer. Takže nevím, jak je to na silnicích, ale byl jsem schválně hodit oko z okna. Viděl jim jenom bílo a když jsem otevřel okno, tak ke mně přišla domů i zima. Tak jsem to rychle zavřel a šel jsem radši hrát, protože on tam má teplo. Hehehe. Takže se radši dívám tam, kde je teď teplo. Takže Mary je mrtvá. Teď budeme Jamesy dělat. Hele, tady nám někdo otevřel dveře. Nějaký klíčník. Já vůbec nevím, jak to končí, ta dvojka. Ale vůbec. Ježiš, se tak strašně těším, až někdo bude hrát ten remake té dvojky. Jak to bude vypadat? Nic mi říká, že jsme skoro u konce, ale takové tušení, když Mary je mrtvá, James... Kam jsme to došli? Hřbitov. No, to je právě ten průser, že ten... Kdyby to šlo na PS4, bych ti na to přispěl. Finanční podpora kanálu. Thank you.
Já bych si ho chtěl taky zahrát, jenomže já mám jenom Xbox. Já bych to stejně hrál, a tak to aspoň mám uložené na YouTubku. Takže to na tobě, jestli chceš hrát, tak si to pust, udělej si pěkný dopoledne, dej si k tomu něco dobrého, zakuř si u toho, jak říkáme, u hrodovek se líp kouří. A já prostě dělám to, co mám rád. Kdybychom byli zadaní, tak teď chystáme vánoční svátky. A my nejsme zadaní, tak můžeme v klidu hrát hry. Škoda, že ta hra nejde o kapku zesvětlit, no. Jo, mám taky tmavou. Eddie. Ahoj. Eddie. To je psychopat. What are you doing? What does it look like? You always busted my balls. You fat, disgusting piece of shit. You make me sick. Fat ass. Nothing but a waste of skin. You're so ugly, even your mama don't love you. Well, maybe he was right. Maybe I am nothing but a fat, disgusting piece of shit. But you know what? It doesn't matter if you're smart, dumb, ugly, pretty. It's all the same once you're dead. And a corpse can't laugh. From now on, if anyone makes fun of me, I'll kill them. Just like that. Eddie, have you gone nuts? I knew it. You too. You're just like him, James. Oh. Hey, I didn't mean anything. Don't bother.
I understand. You've been laughing at me all along, haven't you? Ever since we first met. I'll kill you, James. Co jsme mu udělali, že je na nás tak hnusný? Máme novou hračku, pak ti ukážu. Ona je moc těžká do ruky, takže on by byl Eddie ve výhodě. Koukej, to se ti bude líbit. Něco jsme zebrali pyramidovému muži. Jenomže je to strašně těžké do ruky, takže on je s tím pomalý, musíš mít přesný zásah. Prostě jako toto se jim podařilo jako. Za tohle Konami má u mě 20 bodů prostě. To je zbraň za všechny prachy. When you're hated, picked on, spit on just because of the way you look. After you've been laughed at your whole freaking life. That's why I ran away after I killed the dog. Ran away like a scared little girl. Yeah, I killed that dog. It was fun. It tried to chew its own guts out. Finally died all curled up in a ball. Then he came after me. I shot him too, right in the leg. He cried more than the dog. Zkusíme přímý kontakt. Ne, on je s tím pomalý, to bysme. Mu vrazí motorovou pilu do zad a pak se ho ptá Eddie. Mary. Did you really die 3 years ago? Že narve mu tam pilu do zad a pak jako Eddie, jsi v pohodě. Škoda, jsme si nemohli vzít ten bubínkáč. Ten by mohl být dobrý. Jako můžu ti říct, když tohle hraješ na nejtěžší obtížnost,
Tak stačí, když ten Eddie do tebe dvakrát střelí a jsi dead. No, ale blížíme se tím pádem ke konci, protože už jsou všichni mrtví. Všichni jsou mrtví, Dave. I Kočanská, všichni jsou mrtví, Dave. Toto mám pocit, že je opravdu poslední save v téhle hře. Že by domů. Taky tam mohl doplavat sám. Ty tam mohli dát tu rybu z toho Resident Evil 4. To byla bomba. Ale včera jsem tady položil takovou zajímavou otázku. Jak je ta hra stará? A James je schopný jít, střílet a přebíjet. Od jakého dílu mohli postavy v Resident Evil chodit a střílet a přebíjet? Jenom taková věc na zamýšlenou. Mám 142 ztracených snímků. A ztratil jsem je, když jsem byl v menu v Xboxu. To je paradox. Se na to nějak kouslo, nechce plavat dozadu. Stojíme na místě. Jamesy. To nevidíš.
Toto v těch hrách nemusím. Měl včera zajímavý den. Tak jasně chápu. Chození po obchodech je únavné víc, jak být 8 hodin v práci. Do toho ta obýváková skříň. Pokud byl na to sám, tak pěkná makačka. To už potom bych spíš jenom vypl a šel spát. Chápu. Já mám naštěstí skvělou a úžasnou mámu, která když jdem nakupovat, tak je to všecko rychle. A my už převážně nakupujeme po internetu. Já mám svůj oblíbený obchod. Já nakupuju zásadně už jenom všechno na Alze. Oni mě to pošlou do těch jejich, já tomu říkám baby boxu. Dobré bylo, když jsem byl, jsem kupoval grafickou kartu, tak oni, ta karta se dala koupit jedna na měsíc. Já jsem to nevěděl. Takže jsem objednal, ale já vždycky všechno zaplatím dopředu a došel mi dobropis. Tak jsem tam jel a říkám, že bych tu kartu strašně chtěl, tak přimouřili oko. Říkám, tak mě to můžete poslat do toho babyboxu. Ti byli hotoví úplně, že jaký babybox, já říkám. Mně se to tak víc líbí do babyboxu, vy to tam prostě dovezete, odložíte a si to jenom vyzvednu, ne? Že to jsme ještě neslyšeli. No a protože my Vánoce nějak neřešíme, tak my si dáváme dárky. Celoročně. Takže my potom akorát dokoupíme nějaké to papání, pití. No, takže předvánoční nákupy máme rychlé. A myslím si, že za čas budu využívat nějaké takové jako Tesco rozváží. Takže až budu úplně pohodlný, tak si objednám aj ten nákup. Akorát by mě zajímalo, kam ten James Ford plave. No, to nám hodně řekne, kde jsme. Jinak jsem zhodnotil, že kdyby mě náhodou umřel počítač, tak jsem našel alternativu, jak bych to pořešil.
Já nevím, kam mám plavat. Čím si utop se? Nemůže se utopit, aspoň kdyby skočil do té vody a plaval. Jsme doplavali tam, odkud jsme vypluli. Je z té hry hrábne. Kdyby tam byl aspoň nějaký bod. Jo, my jsme tam a máme to přeplovat naproti. Aha, teď už mi to dává logiku. Jo, jinak jsem se díval na konec toho videa. Zhruba jsem se tak díval průběžně. Tam byl pěkný masakr. Ragnarok. Mazec. Tam se to pěkně likvidoval.
úplný válečný bojovník z tebe byl. James tady umře na hlad a na žízeň a nedostatek sexu. Není možné, abych strávil půl dne na loďce. Herbert, kde je ta cesta? Jo, jako hra, musím uznat, se mi velice líbí. Kdyby to šlo stáhnout na Xbox, zahrál bych si to taky. Ale kvůli jedné hře se mi 17 000 zatím za PS-ku dávat nechce. Ona by šla možná pronajmout od Alzy, ale zas co potom? To už by zas člověk nechtěl vrátit. Vidím maják, plaveme dobře. Já vím, jenom, že vem si, že prostě mám i hry na Xboxu. A to by bylo dilema potom. Víš, už máš potom, už stačí, že mě něco láká třeba si koupit, co vyjde jenom pro PC. A pak ještě mít PlayStation a Xbox. Teďka čekám jednu hororovku, měla by vyjít. To už potom je moc peněz, to už bych ty přesčasy v práci musel tahat ve velkém. A znáš to, když si pořídíš novou hračku, tak nechceš mít jenom jednu hru, že? Chceš tam toho mít povíc. A kdyby jedna hra stála jenom 1000 korun, to je 17 PS-ko. Mám v plánu tak 6 her, tak 30 litrů, to je takových... No. Wow. 300 hodin přes času. A já se znám, to by bylo, wow, teď si koupím tady tohle, teď si dám toho medievla, bůh, ťuk. Pak bych začal stahovat ty Ragnaroky, jich je určitě povíc jak 2 díly, že jo? Pak bůh, nový rok, Silent Hill, Resident Evil 4. No a mohl bych si vzít zrovna v práci na měsíc dovolenou, nebo nejlépe jak na půl roku.
Je tam fontána ve tvaru ptáka. Právě z něj nevytéká žádná voda. Nepatří tam ten kalich? Ten jsme nikam ještě nedali. Aby se mělo, kam ten kalich patřil. Myslím si, že jsem asi pár věcí prostě nesplnil, protože jsem nevěděl, co s tím. Jako v tomhle máš výhodu třeba ty, že ty kupuješ placky, takže ty, kdyby ses prostě rozhodl, že to prostě prodáš, tak to můžeš prodat i s těma hrama, že jo? Já to s těma hrama prodat nemůžu. Tak to ještě nebude konec. To máme před sebou dlouho, dlouho. Aha. No, jsou strašně zvědavý, protože co jsem se díval na ukázku nějakou, tak to vypadá zajímavě. You're here to find Mary, aren't you, James? Well, have you? No. Is that why you're here too? She's here, isn't she? If you know where she is, tell me. I'm tired of walking. I wish I knew. But she said it in her letter. What letter? Wanna read it? But don't tell Rachel, okay? Who's Rachel? She was our nurse. I took it from her locker. Moje nejdražší Lauro. Nechávám tento dopis u Rachel, abych ti ho dala, až budu pryč. Jsem teď daleko, na klidném, krásném místě. Prosím, odpust mi, že jsem se nerozloučil před odjezdem. Měj se dobře, Lauro. Nebuď na sestry příliš tvrdá. A Lauro, o Jamesovi. Vím, že ho nenávidíš, protože si myslíš, že ke mně není milý, ale dej mu prosím šanci. Je pravda, že je někdy možná trochu nevrlý a moc se nesměje.
ale jinak je to opravdu milý člověk. Lauro, miluji tě jako svou vlastní dceru. Kdyby to dopadlo jinak, doufala jsem, že tě adoptuji. Všechno nejlepší k tvým 8. narozeninám. Happy birthday to you. Tvůj přítel navždy. To je pěkný. Laura, how old are you? I turned 8 last week. So, Mary couldn't have died 3 years ago. Could she really be here? Is this the quiet, beautiful place she was talking about? Me and Mary talked a lot about Silent Hill. She even showed me all her pictures. She really wanted to come back. That's why I'm here. Maybe you'll get it if you see the other letter. The one Mary... I must have dropped it. Laura? I gotta find it! Laura! Je tam nakreslená kočka a nakreslila to Laura. No ty svítíš, ale vypadá to, jak kdybys nesvítil. Postel chce, aby jsme si šli lehnout, že jsme strašně unavení. Celou dobu je. Nevím, jestli s tou bezbraní se dá vůbec bojovat. Ale má to teda damage jako prase. To si nebudeme nalhávat. Ale chudák. Mám pocit, že bych cípl na vysílení. Aspoň jsme ji otestovali. Je dobrá. Já bych to chtěl tady uložit. Jít si chystat jídlo. Ale já nemůžu, musíme jít první nějaký safe.
kdybys měl chuť hrát to Kalisto, tak bych se u toho papání pokoupal. Já to možná risknu. Možná na recepci si nebude. Safe. Nějaký hotel. Myslím si, že tady to bude na dlouho. A já začínám mít těsný hlad. Recepci, halo, prosím vás, paní pokojská, kde je recepce? Pane James Sunderland, videokazetu, kterou jste zapomněli, je uložená v kanceláři v prvním patře. Děkujeme. Já si někde pamatuju, že bych tady byl, možná to byla tak silná kalba, že jsem na to i zapomněl. Znáte to, někdy po těžké kalbě máte takové okno, že si vlastně nepamatujete, jak jste došli domů. I když jste se probudili u sousedky, tak si to taky nepamatujete. To se mi teda nikdy nestalo, ale znám případy, že se opravdu lidi probudili úplně u cizích lidí. Dokonce jedna kamarádka se kdysi probudila i pod mostem. Ale říkala, že asi na tom nebyla tak špatně, že se zakryla nějakýma novinama. Ani o tom nevěděla, takže jí nebyla zima, ale byl krásný letní večer, takže nemohla zmrznout. Já bych chtěl safe, prosím, protože si chci chystat papání. Tak jo, Dizzy, nechceš to teda zkusit pustit? Co ty na to? Že abych to tady utl? Budu si chystat jídlo? Na telefonu si tě pustím v kuchyni. No, to už se budu chystat do práce. Tak jo, tak dám ještě hodinku Silent Hillu a pak si půjdu chystat jídlo. Tak momentík. Na pouti jsem vystřelil růži z papíru.
jsem zpět. Takže to nějak zkusíme projít. Klasika. Místnost po místnosti. Sem patří určitě tohle, ne? Jasný, takže musíme sehnat ještě dvě figurky. Klasika. Nechceme to pustit znovu, hrálo to falešně. To je hotel, záchody to má zavřené. Kam to mám dát? Do květináče? Ty tady taky nejsou. Jamesy, co tam ještě vidíš? Jo, tady náboje, aha. Prostě na tohle je borec. Jak by to bylo super, že? V těch starých rezidentech, když to člověk hrál, kdyby prostě ten Leon se podíval a ty zvěděl, a tam mám ještě náboje. Takže toto máme prolezlé, jdeme dál. Jo, tady jsme byli. Jasný. To je vchod na recepci. Takže můžeme jít do prvního patra. Protože výtah nejede, musíme jít po svojich. Hlavně jde dopad, kdyby někdo spal, ať ho nerušíme. Pro něco pro turisty. Zde jsou seřazeny turistické brožury. Momentálně o ně není zájem.
Já to úplně chápu. Když tam člověk dojde jako turista a někdo ho hned v zápětí zabije, tak je jasné, že o ty brožury nemůže mít nikdo zájem. Když ten hotel by zkrachoval. Na stole je otevřená kniha. Vypadá to jako lékařská kniha. Už jsem přečetl dost lékařských knih. Žádná z nich nikdy neudělala nic dobrého. Nevím, nechápu, jak mohla udělat něco kniha, ale asi ten překlad nebyl úplně korekt. Proč si nemůže rožnout? Že by to byl klíč s rybou? Klíč s rybou? Fiškej. A za odměnu jsme dostali, co? Další klíč. Pokoj 204 a pokoj číslo 312. Ještě máme klíč. Jo, to je dobré, protože jsme ve druhém patře, takže to je v druhé patro, 14. pokoj. A ten si necháme, až budeme ve třetím patře a zase 12. pokoj, chápu. Z přijímače nic neslyším. Mohla by být telefonní linka přerušena? Jamesy, celé město je asi mrtvé. Kdo by tím pádem obsluhoval tady to zařízení? Jamesy. A ti, co nejsou mrtví, jim prostě hráblo. Takže už tuplem. Tak, kam se vydáme? Tady jsou pokoje a tady jsou taky pokoje.
to je dobré, tady nás to nikam nepustí, ale výtah půjde použít, protože je tam jenom čárka. Takže víme, že budeme jezdit ve výtahu. Wow. Budeme jezdit v hotelovém výtahu sami. Tak jo, tak se jdem podívat tady 204. Až nás to tam poslalo. Chtělo o vteřinku dřív zmačknout kombi. Jamesy. On než to se napsáhne, tak bude tuhé. Good. Hele, to byla finta. Je pryč? A my jsme mrtví. Temi. Texty. Jo, tady je zase nějaký kódeček. Asi na posteli budou nějaké fotografie. Fotka je nějaká pomalovaná. Jsme tu fotku vzali. Co to tam je napsané?
Je. Všecko to vytáhne a tohle to neumí prostě z té fotky. Tak co to bude? To je něco jako L, 0, S a B? Nebo lose? No, budem typovat los. Krok zpátky. Jo, lose. A ještě nejsou tak slepý. Kolik máme těch boxíků? Jeden. Potřebujeme jeden. Já bych řekl, že ta postava tam chodí, akorát my ho nevidíme. Protože já se nemůžu dostat ani do mapy. To se prostě normálně... kouslo. No, já nemám možnost se mrknout do mapy. Což mě teď docela jako vadí. A? Doháje. Vidíš to? Stal se z něho Neo. Chodíme ve vzduchu. Já tu hru budu muset. Já tu hru musím vypnout a zapnout. Madonna mia. Pane Andersne. Jsem Neo. No, tak super. Tak uvidíme, jestli pomůže nám tohle. Tady se do menu nedostanem. Takže takhle. Takto. Já jsem si říkal, že to je divné, že tam tu postel slyším, jak krokuje, ale prostě... No, bohužel to budu muset hrát. Thank you.
Já prostě vím, proč tady ty hry sejfovat průběžně. Takže co máme projité? Nic. No prostě vždycky, když projde jedno patro, tak to budu preventivně uložit, ať to nemusíme projíždět furt dokola. No jestli si to vybavuješ, když jsme byli v tom prvním hotelu, tak jsme šli do místnosti, kde byla ženská, tam jsme našli nůž, tam bylo takové velké zrcadlo. No a když jsem to hrál jednou, tak tam byl ten bug takový, že ty dveře nešly otevřít. A já až po 3 hodinách jsem se tehdy naštval, googlil jsem a tam budec právě měl, že přepněte to do originálu a ty dveře budou otevřené. Prostě Silent Hill. Hra plná překvapení. Ale na to, že to je stará hra, to se dá odpustit. Já to mám rád, když ta hra sem tam aspoň spadne. Člověk je sice trošku naštvaný, že to musí projet znovu. Spodní patro máme. Všechno. Jo, to je východ ven. Tam jsme byli. Jo, fakt je to východ ven. A nebo je východ ven tam. Jo, klíčky máme, tak je to dobré. Thank you.
Na 12. si nachystám jídlo a chvíli se do jedné se budu dívat a pak vypadnu do práce. Už se těším, jak malý Jarda. Jo, tam je ten výtah. Už si připadám, jak... Už vidím to jídlo. Mám hlad, že bych jedl hřebíky. Jsme byli? Ne. Jasný. To jsme tady říkali, že... Jak tam můžou chodit turisti, když jsou stejně všichni mrtví? Lékařská kniha. Náboje, ty budem potřebovat. Vezmeme pomocníka. Mrcha. Teď si představ, že bys zaspal do práce. Šéf by ti říkal, můžeš mi, prosím tě, vysvětlit, jak jsi mohla zaspat na odpolední do práce? A ty bys řekl, ale mě chytla postel a nechtěla mě pustit. Tohle prostě nevysvětlíš, takovou postel. To prostě nejde. A šéf by ti řekl, prosím tě, řekni mi na rovinu, že jsi byl prostě opilý nebo cokoliv. Ne, fakt, šéfe, mě držela postel a nechtěla mě pustit. Ptám se tě ještě jednou, jinak máš padáka. Proč jsi došel pozdě do práce? Nechtěla mě pustit postel. Opravdu, nekecám. No to nevysvětlíš prostě, to nejde obhájit.
No jo, chybička se vloudila. Já nemám ten klíč od té 204. Protože jsem nenašel ten kufr. Jej, Bela. Takže musíme dolů. No, aspoň to uložíme preventivně, kdyby to udělalo boom. A chtěl zase chodit místo po schodech ve vzduchu. Tady musí být. Jo, tady ta cesta dolů, jo. Schody dolů. Ne, to jsou schody nahoru. Jo, tady jsme všude byli. Tady jsem všude nebyl. Jsem všude byl. Jo, tam jsem nebyl.
tak krásně voní to jídlo, jak se to pomalu dělá. Jo, rybičkový klíček. Jasný, a máme naši 204. Všechno, kompletto, a neoznačené dveře musí být červené. Teď jsem chtěl říct, někdo ten kufr ukrad. A on ten kufr je vlastně vedle. No, mohl jsem to tam vlastně vyťukat rovnou, že? Splněn. Jak si to odfajfkovává? Tyjo, to jsem si všiml až teď. Úkol splněn, fajička. No a... Já měl pocit, že mě někdo volal. Thank you.
Jo, aha, já si můžu stoupnout vždycky jenom k jedné pozici, jako takto. Jsem na to jídlo malem zapomněl, malem jsem ho připálil. Takže dobrá, takže máme... Teď potřebujeme nějak asi rozdýchat výtah. Se díváš, Jamesy?
Proč nám zůstal ten klíč od té 204? To je divné. To je vážně divné. Mně se tady něco nezdá. Potřebujeme výtah. Tak jo, přátelé a Dizzy, strašně děkuju za účast na dnešním krátkém malém streamečku. Já se s vám loučím a Dizzy, jak začneš hrát, tak se k tobě ještě na chvilu mrknu. Teďka se jdu pomalu chystat na odpolední, dám si ještě kafe, napapám se a Marcellino se s vám loučí, tak jak říká klasik. Zavřete oči, já odcházím.